jednotky. Pozor! Miloš Zeman poprvé v roli prezidenta na Vítkově a spolu s ním i všechny ústavní špičky. Československo stálo na straně vítězů a já odmítám ty, kdo zpochybňovali podíl na vítězství. Český národ byl na straně spojenecké koalice, která bojovala proti nacistickému zlu a že tomu přinesl i velké oběti. Na pětě byl i Miloslav Masopust, veterán z východní fronty. Vzpomínal hlavně na padlé kamarády. Mnozí ani neznali Československo, že jo, protože to byli volničtí Češi a tak dále. Na Vítkov přišli i další veteráni. Celkem jich žije už jen asi 1200. Požádal jsem pana ministra obrany o rozšíření péče o veterány. Začali jsme přehodnocovat i naše kapacity v našich domech pro válečné veterány a uděláme všechno pro to, aby všichni zájemci byli uspokojeni. Tady na pražském Vítkově nechyběly ani vojenské historické prapory. Vojáci Čestné a Hradní stráže jich sem přinesli více než 20. Na Hradě pak prezident jmenoval 2 nové generály a 3 stávající povýšil. Brňané vzpomínali v Kounicových kolejích. Dnes tam bydlí studenti. Za války to ale bylo sídlo gestapa a místo poprav 1350 vězňů. 6 kamarádů bylo odsouzeno k smrti a těch 5 zemřelo ve vězení. V Liberci Němci odmítli kapitulovat. Město a okolí zasypali bomby z ruských letadel. Zemřeli desítky civilistů. Můj táta byl záložák. Ale v tom květnu prostě se koupil zbraně. Rovné stovky by se právě dnes dožil poslední velitel československých stíhačů v Anglii Jaroslav Hlaďo. Připomněli si jej v rodném Novém Jičíně. Můj muž tu a tam byl i doma. Máme 2 dcery, tak to je důkaz, ale jinak žil na letišti a lítal. Hlaďo v roce 1940 jako jeden z mála odletěl z protektorátu. Přes Sovětský svaz se pak dostal do Anglie. Nalétal vlastně úplně nejvíce bojových letů ze všech československých stíhačů. Komunisté ho kvůli těžké nemoci neuvěznili, zakázali mu ale létat. Až koncem 60. let mohl školit piloty v africké Ugandě. Zemřel 2 měsíce po sametové revoluci. Rehabilitace se už nedočkal. Redakce a Jan Čengíř, Česká televize. A vzpomínalo se taky v dalších zemích Evropy. V Polsku se u hrobu neznámého vojína poklonili váleční veteráni a politická reprezentace. Věnce se kladly i v Moskvě, kde hlavní akce začnou zítra. Při této příležitosti vydali 2 vysloužilí vojáci z Ruska a Německa společnou knihu o osudech na obou stranách barikády.